A jdeme, jo, já rovnou nahrávám, jdeme, šup, šup, šup. Tak. Věřím vám. Já ze začátku je to zábava, ale pak kámo, moc tryhard, moc potíž. Takže jak jdeme, normálně. Normálně. Jedeme úplně normálně zas. No super, tentokrát už jste zatkl. To jsem brečofy. Já vůbec nejsem zasraně konzistentní. Pípá tam telefon. No. Lefte můžeš. Jo, jde ze zhora. Okay. Tak ho nekerujte. Běžte. Ale nemáš to peníze. Jak jsme se dohodli do hajzlu. Jo.